dámy a pánové, s obrovským vzrušením a nostalgií v srdci je na čase přivítat toho nejdůležitějšího aktéra dnešního večera. Vítáme na ledové ploše ikonu naší rodinové historie. Klekanec jako 11. český hokejový having you around, and in all seriousness, hope you enjoy retirement, buddy. Paul Byron here. Just wanted to wish you congratulations on an amazing career.